Nakládání s látkami typu kratom nebo konopí s nízkým obsahem účinné složky THC bude mít pravděpodobně nová pravidla. Novelu o návykových látkách minulý týden schválil Senát a není čeká na podpis prezidenta Petra Pavla. Kratom se tak od prosince koupí už jen dospělí ve specializovaných obchodech. Podobné výrobky by zároveň neměly napodobovat hračky či cukrovinky. Co o tomto příbuzném kávovníku vlastně víme? Jak nebezpečný je? Jak rychle se na něj tvoří závislost a koho ohrožuje nejvíce? Ne, na to se zeptáme v dnešním Epicentru. Já jsem Pavlína Horáková. Vítejte. Ve studiu dnes vítám adiktoložku z kliniky Neocentrum Adelu Zeninu. Dobrý den. Dobrý den. Paní Zenino, co je vlastně kratom? Pojďme začít úplně od začátku. Jak byste ho popsala někomu, kdo možná o něm slyšel úplně poprvé? tak je to rostlina, která nám tady neroste, což je možná důležitý říct. Jako dováží se sem z jihovýchodní východní Azie, z Indočíny a tam už je jako po staletí používána v léčitelství, ale taky při odvykacích stavech třeba na opi, já, na, na opiu, který se tam jako dlouhodobě nadužívá. Ale lidi taky ho tam používají třeba k stimulačním a, stimulanci svý práce, že vlastně hmm. jako on má teda stimulační účinky a oni ho tam takhle používají. Nám se sem dováží a teda poslední dobu je to velký téma, ale v Evropě není úplně tak jako neznámej. Už se skloňuje 20 let, jenom poslední dobou se nám tak jako dostal asi teda i zkrzty jako automaty, kratomaty a teda tím, že se nám klienti dostávají čím dál tím víc do péče nám, teda adiktologům, psychiatrům, hmm. psychologům. A, takže my se s nima víc setkáváme. Budeme hmm. se podívat právě na ty účinky. Jaké vlastně účinky tahle látka má na lidský organismus? Jak přesně působí v lidském těle? Tak máme stimulační, euforizační a potom tlumivý účinky té látky nebo teda té rostliny. A máme tři barvy a. Často teda ty klienti udávají, že si to předávají třeba do džusu nebo do různého pití, ono to tak jako vypadá hezky. Tady se na to můžeme možná i podívat, že ono opravdu jako takový zelený čaj. A v těch menších dávkách se udává, že jsou teda ty účinky stimulační, což je v řádě gramů. Mm -hmm. Opravdu tak jako v řád gramů a teda na 10, na 20 gramů se udává, že už ty účinky jsou tlumivý. Hmm. Ale samozřejmě tady už potom je to taky s nárůstem tolerance a s nárůstem toho, jak dlouho ty uživatelé to teda užívají. Vy jste zmínila, že jich je několik druhů, několik barev, hmm. tak víme něco o tom, jaké ty druhy tady jsou a jak přesně se liší možná i to jejich, to jejich působení? Tak máme červenou, bílou, zelenou barvu, ale tady bych asi řekla, že ono je to docela jedno. Ono mm. teda jako udává, že každá ta barva má trošku jiný účinek, ale potom, když už to ty uživatelé užívají nějak dlouhodobě a opravdu dochází k nějakému nadužívání, tak je opravdu docela jedno, jakou tu z těch barev prostě užívají. Mm. Jak jste řekla, vlastně tahle ta látka, nebo řekněme rostlina vlastně, hmm. původně je z jeho východní Asie um, a tam opravdu byla přítomná nebo rostla uh, desítky, hmm. sta, možná 100 tisíce let uh, a používala se velmi dlouho. Já si myslím, že je zajímavé, že právě v Tajsku, kde je, uh, pro, který je pro kratom domovinou, tak tam je například zakázaný. Uh, v poslední době se ale o něm hodně mluví. Mě by zajímalo, proč si vlastně myslíte, že ta jeho popularita takhle rychle vyrostla? Co vlastně přitahuje lidi k této látce? Tak je, je to zase nějaký trend, bych řekla aspoň já, že opravdu ty trendy se nám mění a jako v nějakém období byl prostě kratom trend. Udávalo to trend hodně mezi mladými teda lidmi, a kde jsme bohužel viděli, že on prostupuje až úplně do těch mladších ročníků. Opravdu jsme se třeba na dětské detoxe nebo v dětských ambulancích setkali s klientama, kterým byl třeba 13 let hmm. a už opravdu na tom byly jako stavy, a což je pro nás nějak jako velmi varovný protože ten kratom se nám dostal nějak jako mimo uh, trošku ten záchyt toho, že my jsme ani nevěděli, vlastně, co v tom kratomu je, protože to byl sběratelský předmět, mohl si to koupit kdokoliv. A teď nevíte ani, co kupujete, jak je ta látka čistá. Což pokud se bavíme o návykových látkách, tak jedna z těch věcí, když už teda někdo chce experimentovat nebo užívat, tak je důležité, abychom věděli, jak je ta látka teda čistá nebo co se v ní vlastně nachází. Hmm. To jsme u tomu vůbec nevěděli. Nevěděli jsme, uh, jaký jsou tam pesticidy, jaký jsou tam těžký kovy. Uh, nevěděli jsme, jestli jsou tam nějaký příměsy, protože už v zahraničí byly studie, že se našel vlastně kratom, kde byly příměsy jiných opioidů, jako typu fentanyl, hmm. což, uh, což je potom nějak jako... Uh, to že Ohrožující. je bezpečná látka. Ano, jo. Přesně tak. A to jsme vůbec nevěděli. Ne hmm. Nevěděli jsme, co teda užíváme. A to vlastně by měla teď řešit uh, novela o návekových látkách. Hmm. My se k ní ještě dnes dostaneme. Ale uh, když hovoříte o tom, které látky vlastně jsou obsaženy v kratomu. Tak jedna z těch aktivních látek je uh, 7 -hydro, hydroximetraginin, hmm. který se uvádí, že až 17 krát účinnější než morfín. Tak mě by zajímalo, jak byste vlastně hodnotila ten rizikový profil kratomu ve srovnání možná s jinými psychoaktivními látkami, které známe. Já, napadá mě srovnat to možná s alkoholem nebo s marihuanou nebo s něčím podobným. Tak já bych si úplně netroufla to takhle jako srovnávat. Ono op tady, ten 7 hydroxymitragyní, on se váže teda na opiátové receptory v mozku, což jsou teda míka, padelta, tam jako převážně se váže na ten mý uh, receptor, proto máte na nějaký jako závislostní potenciál. Hmm. A na druhou stranu, vy, když jste změnila ten, uh, teda ten alkohol, tak jste mi trochu nahrála, že opravdu bych tady nechtěla jako k tomu alkohol, kde jako v Čechách máme jako výrazný problém s alkoholem. A teď tady diskutujeme kratom, což je vlastně jako skvělý. Na druhou stranu ten alkohol, s kterým nám, nebo konkrétně teda mě jako adiktologu do ambulance přicházejí a lidi ve vysokých číslech. Hmm. A, a je to od dětí až pro, po seniory, tak se tolik neřeší. Hmm. A vlastně a, ta tolerance k tomu alkoholu je mnohem větší. Hmm. Tak a, tady jsem, mm, ta závislost a, se úplně ne, mm, nedá říct, co z toho bude víc jako rizikový pro koho. Hmm. Já, tak možná pojďme zmínit tu závislost, jak vlastně ta závislost, jak rychle vzniká, jak závažná je u kratomu. Tak to je zase dost jako relativní. Mm -hmm máme nějak jako závislostní to vychází z nějakého biopsychosociálně spirituálního modelu kde opravdu se na toho člověka musíme koukat celkově nemůžeme si říct tak tady tenhle ten člověk má větší predispozice k tomu že bude závislý na kratomu takhle to úplně jako nefunguje hmm. A je to celý nějaký komplex uh, věcí a teda toho možná i celého životního scénáře u toho člověka, uh, který ho potom může víc k tomu, že bude na něčem závisle. Ale já bych určitě nechtěla mluvit o tom, uh, že tady zrovna tady nějaká určitá uh, věc v našem životě nás předurčí k tomu, že budeme závislí na kratomu. To se ani ale na kratomu hmm. závislost vzniká, je to, to tak. vzniká. To bezesporu. A jak závažná ta závislost je, jak se třeba, pokud se za, za jak dlou, já chápu, že to individuální, hmm. ale uh, u jaké spotřeby, jestli se to dá generalizovat, už můžete vnímat, že vznikne ta závislost. Je to po pár dávkách hmm. nebo je to až opravdu při tom nějakém dlouhodobějším užívání standardně? Tak asi už bych zvedala, by to bylo denní užívání. Mhm. Opravdu jako denní užívání, kdy ten člověk vlastně bez toho kartu mu nějak jako nemůže být, když už cítí nějaký jako odvykací stavy na sobě, a což je jako u všech látek. Mhm. Pokud vidí nějaké změny ve svém chování, pokud i třeba jeho okolí vidí změny v jeho chování, a, tak tady už bych to nějak jako začala, začala řešit. Samozřejmě jedna věc je u těch mladých mladistvích, hmm. kdy i ten mozek, který není úplně jako vyvinutý, zase to bude působit trošičku jinak, hmm. než na člověka, který už je jako hotový v uvozovkách. Pokud tady nějaký rodič najde u svého mladistvého dítěte hmm. kratom v batohu školním, tak co byste doporučila udělat? Já bych určitě jako nedoporučovala žádné jako striktní chování k tomu dítěti, bych si doporučila s ním o tom popovídat. Vlastně, jako, co to máš, co to je, kde jsi to vzal, vlastně, co vlastně od toho možná očekáváš, nějak jako popovídat si spíš na té přátelské rovině. Že pokud jako budou restrikce, bude chování, které bude nějak jako penalizovat to dítě, tak o to více možná jako zavře před tím rodičem a nebude chtít o tom mluvit. Tady je důležitý mezi rodičem a dítětem jako, a v každém rizikovém chování, aby byla důvěra. Hmm. Aby když se něco děje, tak a, aby to dítě mohlo přijít za tím rodičem a říct, jo, už to jako nemám pod kontrolou, nebo něco se ve škole děje, třeba moji spolužáci mi něco nabízeli, co si o tom myslíš, nebo pojď se se mnou o tom hmm. povídat. A taky určitě jako s ohledem na ty děti a mladiství je důležitá primární prevence. Hmm. Teda od nás, od odborníků nebo od odborníků v primární prevenci, kteří teda chodí do škol, hmm. aby to bylo interaktivní, aby vůbec se třeba vědělo, co je teda uh, populární u těch dětí, protože ty děti... Někdy dost často bývají okrop před náma hmm. a mě do ambulance a přijdou třeba 18-letí, což už nejsou děti, to už jsou pilulety, ale vlastně přijdou s něčím a já si zase nepřijdu o tolik let starší než oni, ale stejně... Uh, Řeknu, a vůbec znáte to, nebo viděla hmm. jste to někde hmm. a teď se to třeba ukazovalo na TikToku, vůbec víte, co to je, a tak uh, možná trochu se zajímat s těma dětma a držet s nima krok i v tom, co jsou ty trendy mezi hmm. těma dětma. Vy jste zmiňovala vaše klienty, mě zajímá, setkala jste se někdy s, někým, s nějakým případem, kde to užívání kratomu vedlo k nějakým vážným zdravotním komplikacím? Hmm. Tak setkala jsem se u nás na klinice v Neocentru, kde opravdu jsme měli klienty, který už jsme potom nasazovali stupci tůční léčbu. kde ten kratom a to bylo teda výhradně jako užívání kratomu, že k tomu nebylo přidružený žádný jiný teda návykový látky, hmm. kde už byla nasazena substituční, uh, substituční teda léčba. A které ty uh, zdravotní komplikace to nejčastěji způsobuje? Tak uh, potom ty odvykací stavy, jestli se ptáte přímo na tohle. Možná se tam ještě, k těm odvykacím se dostaneme, hmm. ale při tom užívání, když už to člověk nadužívá, tak co to nejčastěji ovlivňuje potom v tom těle negativně? Protože na začátku vlastně ti lidé k tomu přistupují a opravte mě, pokud se platu, velmi často tak, že to berou studenti, protože se chtějí lépe soustředit v těch menších dávkách, v těch vyšších dávkách už to potom tady utlumuje i bolest a utlumuje to i člověka. Tak mě zajímá, když to někdo zkrátka nadužívá nebo užívá to v nevhodných dávkách nebo zkrátka moc často, tak jaký, jaký vliv to má na jeho zdraví, jaké komplikace to možná způsobuje tak tady dochází k nějakému nárůstu tolerance, že většinou ty klienti začínají na nějakých nižších dávkách, jak jsem říkala, že v řádě gramů stimulační mm. a potom to narůstá, narůstá už vlastně nepřichází jako s kteroukoliv jinou návykovou látkou, že vždycky se musíme dostat vlastně na tu rovinu a potom už to nestačí, musíme se dostat víc a víc a už nepřichází ty účinky, které to mělo ze začátku, že najednou já jsem byla třeba vlastně Mnohem víc aktivní. Najednou jsem měla lepší náladu, ale už to nepřichází, protože ta tolerance narůstá a potřebuji víc a víc těch, těch dávek, abych se vůbec dostala na rovinu toho, aby mi bylo v úhozovkách aspoň nějak dobře. Hmm. A když se tady podíváme, pardon, na ty účinky těch, toho odvykání, tak jak probíhá vlastně, jak vypadají ty abstinenční, uh, abstinenční příznaky? Abstenční příznaky jsou podobné. jdeme tomu chřipce, bolesti kloubů, bolesti svalů, může být zvýšená teplota při jak, m, horších odvykacích stavech, může být zorničky rozšířené. A ty stavy opravdu nejsou jako mo, mo, moc hezké. Je to, hmm. Jsou to odvykací stavy podobné jako odvikacím stavu na jich jiných opiátech. Jak se tomu tedy přistupuje z pohledu odborníků? Vlastně, je je tam nějaké doporučení nebo nějaká standardní odvěkací kůra, kterou doporučujete v těchto případech? Tak my to máme rozdělení buď jako ambulantní léčbu, anebo potom už léčbu teda pobytovou, mm -hmm. kde ta ambulantní léčba kde první, vol, první volbou je volba psychoterapeutická, kde opravdu jako ty lidi přijdou a ještě dejme tomu, ty odvykací stavy nejsou indikovaný proto, aby jsme nasazovali nějakou substituční léčbu nebo vůbec nějakou léčbu pomocí různých medicamentů. Takže přijdou do ambulance a tam... Začneme se bavit s tím člověkem úplně stejně, jako kdyby přišel na jinou psychoterapii nebo s jinou námikou, vlastně, co se teď děje, proč to berete, kdy jste to začal brát, za jakých příležitostí a vlastně možná, co jsou ty spouštěče, kdy, kdy potřebujete si dát teda ten kratom a, a začínáme na tom pracovat. A to je v řádu, že třeba ten klient chodí jedenkrát týdně. Potom máme teda tu léčbu pobytovou, kde už léčíme, nebo nejdřív teda pobyt na detoxu, mm. kde ten člověk vlastně musí vydetoxifikovat teda tu látku nějak z toho těla, musíme ho nějak stabilizovat, aby mohl jít do pobytu. Hmm. A to už je při horších odvykacích stavech, kdy teda jsou jako silné bolesti těch svalů, kloubů a kdy už musíme třeba nasadit nějakou teda léčbu různými preparáty. Hmm. A je to něco, co se skutečně děje i při kratomu, že se je opravdu hmm. nutná ta pobytová léčba? Děje se to. Děje se to a děje se to teďkon za poslední roky mnohem víc a možná proto je to jako rizikový, že se to děje u výrazně nižších věkových hmm. skupin. Hmm že máme věkovou skupinu 17 jako 18 letých, teda mladých dospělých, hmm. když tak jako o tom budu mluvit a to je jako alarmující, že každá společnost se snaží ty děti i když teda jako 18 letí lidi nejsou už jako reálně děti, ale pořád jako chránit se a chránit ty mladší proti teda nebezpečným hmm. látkám, což tenkrát tomu určitě je. A v jaký moment vlastně člověk uh, přijde za, za, za adiktologem nebo hmm. psychologem zkrátka vyhledat pomoc? Uh, co je většinou to, co vlastně ti uživatelé uh, říkají, že je vlastně donutilo konečně se nějakým způsobem tomu věnovat s odborníkem? Hmm. Jinými slovy možná se ptám na to, jak to užívání kratomu ovlivňuje vlastně ten běžný život těch uživatelů? Zase záleží, to hrozně individuální. Někomu to může ohrožovat partnerské vztahy, někomu práci, někomu to může ovlivňovat fyzicky nebo psychicky. A je tam hmm. nějaký standardizovaný, řekla bych, nějaký efekt, který u těch uživatelů často vidíte, protože když vidíte třeba uživatele, já nevím, pervitinu, nebo uživatel hmm. alkoholu, tak přeci jenom jsou nějaké typizovaná, jsou nějaká typizovaná chování, které u těch hmm. lidí můžete nějakým způsobem detekovat. Hmm. Tak mě zajímá u toho kratomu, jestli je něco, co to způsobuje, je tam nějaká nesoustředěnost, roztěkanost možná, nebo jak to vlastně po tom dlouhodobém užívání na toho člověka působí, jak ho to ovlivňuje. A zase to se úplně takhle jako nedá generalizovat. Mm -hmm. Já bych to určitě nechtěla generalizovat ani v jiných jako návykových látkách. A, že tady spíš dochází potom k jako ošklivým těm odvykacím stavům. Mm -hmm. A, kdy teda ten člověk potřebuje další fůzovka, tu dávku toho kratomu, aby se teda nějak jako vrátil na určitou rovinu, aby mu bylo dobře. Mm -hmm. Ale ne, jestli mám říct, že přijde a má spíš takový problémy nebo makový problémy, to úplně nemůžu říct. Zase jako úplně tolik množství těch klientů nemáme mm. a nejsou na to nějaké studie, z kterých bych já mohla teda vycházet. Já můžu mluvit z nějaký jako svý praxe, kde, kde pár těch klientů mám, co třeba jeden klient a vypovídal o tom, že vlastně mnohem víc podezíral svoji manželku. Mm. Vlastně mnohem víc vlastně jí nevěřil. A potom říká, že to vlastně byl nějak jako způsobený, tím kratom nem, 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 nemůžu říct, že to je nějaká jako studie, to je jeden klient, hmm. co mi vlastně takhle jako říkal, že spíš podeříval manželku, ona s někým něco má, spíš tak jako podezíravé chování a když se o tom tak zpětně bavíme, a já vlastně takový jako nejsem, já, já hmm. jí mám rád, já jí jako důvěřu, ale potom když vlastně ten kratom odezněl, tak já jsem najednou v hlavě měl takový myšlenky vtíravý, které vůbec nebyly příjemné. A vlastně najednou jsem tu svoji manželku začal podezírat z nevěry, z toho, hmm. že vlastně mi ne neříká pravdu. Hmm. Což je nějaký jako případ. A potom, mm, potom... byl klient, který už měl jako silný odvěkací stav, což je zase úplně něco. Jeden klient v povětové léčbě, jeden v té ambulantní, kde se to opravdu dá řešit nějakou psychoterapii. A Druhé, kde už jsme to řešili reálně, teda a, tou substituční léčbou a hmm. tam byly silný odvykací stavy. A proč to začal brát ten spouštěč? A, bylo, že chtěl být, a, chtěl být mnohem víc aktivní a začal na těch nízkých dávkách. Hmm. A, chtěl víc pracovat, víc být v práci. Možná, jak vy jste říkali i o těch studentech, že to teda hodně bere studentů třeba na vysoké škole, hmm. aby teda zvládli zkouškové. Vy víte vlastně, co jsou ty nejčastější cílové skupiny? Jsou to skutečně mladí lidé, nebo to už prosakuje právě i k těm starším lidem? Prosakuje to všude, ale asi a cílová skupina, tak on to byl, nebo do, doteď ještě je nějaký trend mezi mladými lidmi. Mm -hmm. Dejme tomu mezi středoškoláky, vysokoškoláky a... Potom se to prosakuje do věkové kategorie, dejme tomu, 35 až 45, ale spíš na nějakém jako opravdu v rekreačním užívání, že na té denodenní bázi to spíš proniklo do těch mladších věkových skupin. A, a asi možná, pokud o tom mluvit nějak jako geograficky, tak mi přichází spíš lidi jako z větších měst, mm -hmm. a k, kde to je nějak populární, nebo bylo to dostupné, dejme tomu, v těch kratomatech, v těch automatech. Mm -hmm. Jak se dostáváme už právě k těm novým pravidlům, které by měly hmm. platit od uh, prosince, jak jsem zmiňovala, vlastně měly by uh, se uh, výrobky hmm. s kratomem hmm. být dostupné opravdu ve specializovaných prodejnách, uh, ne už tady v těchto těch automatech a hlavně by neměly podobné výrobky vlastně vypadat jako dětské hračky nebo cukrovinky. Hmm. Mě zajímá váš odborný názor jako adektoložky. Hmm. Přidávám, vám tato, uh, tato změna vlastně dostatečná, je dostatečně tvrdá? já tak jako nemám ráda to slovo tvrdá, možná celkově jako s návykovými látkami. Já bych byla ráda, aby to bylo bezpečný, než hmm. teda jako tvrdý. Uh, protože my se snažíme i dlouhodobě jít nějakou uh, cestou uh, liberalizace, ale bezpečné teda liberalizace. Uh, hmm. proto, protože potom se nám to dostává na černý trh a to je ještě mnohem víc nebezpečný pro uživatele. Uh, že tak i tak to ty lidi budou nejspíš chtít jako vyzkoušet. To je nějaký trend. Mm. Když se podíváme, jsou výzkumy o tom, jak vlastně mladiství třeba chtějí vyzkoušet návykové látky, tak tam se dostáváme, že je potom nějaká jako poptávka, potom jako vyzkoušet to. Uh, já si myslím, že je to určitě dobré řešení uh, chránit především ty mladší věkové skupiny, opravdu jako po těch 18 let. Hmm. Uh, a důležité je, aby jsme věděli, co vůbec kupujeme, aby to teda z toho zběratelského předmětu přišlo do toho, že opravdu víme to složení, které reálně si ten uživatel koupí. Proto ne tvrdé, ale bezpečné, hmm. protože. Když už tady máme třeba, dejme tomu, ten alkohol, tak ať je tam jako napsaný, co v tom opravdu je, to stejně jako v tom kratom. Hmm. když teda jako alkohol nějak uh, může si koupit každé, dejme tomu, 12-13 leté dítě. Nemělo by. Nemělo by, ale děje se to. Hmm. Uh, Potom uh, hospody a restaurace za to nejsou nějak jako penalizované, protože mm. když se podíváme třeba k sousedům Rakousko, Německo, tak tam mnohem víc uh, si ty restaurace nedovolí prodat to těm uh, mladistvím mm. uh, už jen kvůli tomu, že by jim to mohlo na delší dobu zavřít tu provozovnu. Tak to stejně jako s tím kratomem, ať je to nějak jako bezpečný, víte, co se v tom, co se v tom teda nachází. Mm. Zeptám se ještě na závěr, jakožto adiktoložka, co vlastně teď považujete, že je právě tou největší hrozbou a v rámci toho, s čím se setkáváte právě u vás na klinice s klienty? Alkohol. Alkohol. Já vždycky, vlastně vždycky je docela zajímavý, že třeba si mě pozvu na nějaký rozhovor a ptali se mě na HHC, na Kratom, ale já říkám, teď se mě na alkohol. Ptejte hmm. se mě na to, co je reálně jako problém v České republice. A to je opravdu jako silný nadužívání alkoholu mezi všema vrstvami obyvatel. Mezi mladými, středně, teda dospělými pen, penzisty. Hmm. Alkohol a léky. To je věc, o které já bych chtěla mluvit aspoň sama za sebe. a Což je naše palčivé téma tady hmm. v Čechách. Ale taky jako velmi třeskavé téma, protože vím, že když řeknu, že alkohol je nejnebezpečnější návyková látka, s kterou se tady můžeme setkat, tak očekávám, že plno lidí mi řekne ale. A proč je hmm. nejnebezpečnější? Protože je tak dostupná, protože je tak tolerovaná, odvykací stavy jsou životu ohrožující, hmm. uh, skřížená závislost třeba z benzodiazepiny, což jsou teda léky, hmm. uh, taky dost často nadužívané velmi špatná kombinace. Hmm. A pokud se podívám na tu skladbu těch klientů, který ke mně chodí, který, s kterými jsem se já za svoji uh, praxi setkala, tak jako většinou to byly prostě z 90% lidí závislí na alkoholu. Hmm. A jaká je vlastně vaše zkušenost s tím, jak se podaří těm lidem tuto závislost vlastně opravdu překonat celoživotně? Myslíte s tím alkoholem? A s alkoholem. No je to složitý. Je to taky hmm. daní tou společností, kde vlastně si ten alkohol můžeme koupit na každém rohu. Uh, je to dostupný i pro ty mladé děti, protože když už se podíváme, když vy jste se ptala, jak uh, to třeba funguje na ten dětský mozek, hmm. tak už jenom to, že máme, dejme tomu, 13-leté děti na rodinné oslavě a připí si s náma pepíčku a vlastně pepíček si připije a už je to něco normálního. Ten alkohol se v těch rodinách nachází. Máme ho v ledničkách, je to vlastně vždycky nějaká jako oslava alkoholu, ty děti si připijou a vlastně už si budujeme nějaký zvyk. Hmm. A pokud ty predispozice, jak genetické, kde teda je úplně uh, jasná korelace s tím, pokud máme nějakou genetickou predispozici toho, že třeba dědiček, tatínek byli závislí, tak jak moje děti budou závislí, nebo jakou mají predispozici k tomu. Uh, samozřejmě nemusí být, ale můžou, je to trošku vyšší ta nálož na ně, hmm. než na to, kdyby uh, vlastně se ta závislost vůbec neobjevila v té rodině. Tak uh, už jen ta velká tolerance k tomu, všude si to můžeme koupit v jakoukoliv hodinu, objednat, nikdo nic nekontroluje, tak je to toler a všichni to tolerujeme, tak proto je to tak jako rizikový. Zkrátka měl bychom být přísnější, co se týká alkoholu, je to tak? Jo. A ale děkuju, že můžeme mluvit i o tomu, kde se setkáváme opravdu jako s vošklivá, vošklivými odvykacími stavy, ale tady bych i ráda řekla, že se setkáváme s velmi vošklivými odvykacími stavy na alkoholu. Hmm. Tolik adektoložka z kliniky Neocentrum a Dela Zanina. Já vám děkuji, že se na nás dnes udělala čas a někdy příště na viděnou. Děkuji. Hezký den. Naschledanou. A to už je z dnešního opět vše, já jenom připomenu, že záznam tohoto dílu společně s těmi ostatními naleznete jako vždy na Blesk.cz. No vy si nás můžete také poslechnout na všech podcastových platformách. Já se pro dnešek loučím a těšíme se opět zítra. Na viděnou.